No tak pojď, na šestý spin. Yes. Krásný. První bonus, kámo, dnešního streamu. Držte palce, ať to není, kámo, klasický bonus na Masters of Eclipse v podobě, vole, 10x. Tak pojď. Hnedka potřebujeme druhý wild, nebo aspoň, ať se nám nějak hezky expanduje na více válců. No. Dobrý, to by mohlo něco... Počkej, co? Aha, jo, tohle není wild symbol. Takže ono se to nepropojilo, no nic. Tak to bylo docela nemilé. Kamla, no tak, pojď, teďka to je na dobrý pozici. Potřebujeme tady trefit mou symbol. Pojď, yes. Krása, tak tohle vypadá docela ta solidně. Bude to big win. Jako kdyby na prvním válci byl nějaký dobrý symbol. Kámo. Už vidím potenciál téhletý hry, konečně tyhle. Tak jen tak dál. Škoda, bo jeden vedle to bylo. Ale je to všechno. Dobrý, takže reálně tady tu výhru nám zařídila jedna pouhá točka, ale asi se nemůžu stěžovat. Yes, kámo. Hezky to padá dneska, jakoby zatím. Pojďme se na to vrhnout. Takže samozřejmě klasicky jdeme si pro to plátno, který nám je tady dlužný. Počkej, počkej. No, dobrý, dobrý. Už jsem si říkal, vole, jakože, kde to vězí? 40 korun na každou minci. Tak to je pecka, díky. Obávám se, že to je konec, nebo ne? O! Oh! Ale. Co to tady máme? Dámy a pánové, to už je asi po druhý nebo po třetí, co jsme v téhletý fázi, že potřebujeme jednu poslední minci. Brácho, dej mi to, 5 litrů, prosím. Tak pojď. Dej ho tam, prosím. Kámo, pojď. Nestejď se, vole. Ok, poslední spin. Kurva. More. Škoda, no, ale i tak, jako, já se nebudu stěžovat. Budu pokornej, skromnej kluk, který se tady prostě uspokojí se 800, což i tak z Holden Min bonusu na Aztekově je slušný. Ale skoro to tam bylo. Čo chýbalo. Děkujeme. Děkujeme, ale zároveň neděkujeme, jakoby, no. Dostání se na tyhle ty vyšší hodnoty dobrý, no. Přesně tohle úplně nepotřebujete, aby vám padlo 400 klobouků v jednom spinu. Je, kamo, ještě? Jo, pojď, full screen. Ty magore, ale jako... slušný. Tohle je skoro full screen. 330 korun plus 200 k tomu, takže 500 pád, jo. Necelých bereme. Týká klasicky. A, jo, jo! Let's go! Krásná fulinka melounů za 100 násobek. Tak toto mě šokovalo, dámy a pánové. Krásná výhra. Dáme pár spinů za 5, ten tak jako kdyby náhodou chtěl padnout v základní hře. A pak ho koupíme. Kámo, udělej to. Pojď, prosím. Jo. To si děláš píču, ne? Tak to je extrém. Tak to je extrém, kámo. Dobře, či jdeme na to. Kdo potřebuje kupovat bonusy? Kdo, ty vole? Dobrý setup. 12, nice. 10, pojď. 10. 5. A level 4. Tak to je nářez. To si myslím, že bereme na 100%. Tady nemá nic cenu protáčet. Pojďme se vrhnout na bonus, který jsme nekoupili nakonec, ale... moc tomu nechybilo teda. Let's go. Desítky takhle, v pořádku. Káčka. Jako z prvního spinu mít 2 kila za 5 korun. To o něčem vypovídá. Doufám, že to nebude to, že ostatní spiny budou, vole, úplně mrtvý, no. Ale ne, to se rozhodně nestane, kámo. Jedem.
Desítky se propojej, to je v pohodě, ale dál tam nic nevidím. Kvéčka, teďka stop symbol. Ne, Ačka další, mince dvě. Tak tohle, já mu absolutně nechápu, co se stalo v této točce, ale... Kilčo z toho je, dvě mince taky, takže paráda, level up. 10 spinů a máme minimální počet výherních linií 10 000. Paráda, jen tak dál. Devítky? Ne jo. Ty se většinou propojíte, jo. Pětadvacet, very nice. Devítky jsou tam, plus koníci. Teďka ještě káčko. Joj. Jako padlo, ale... Ženský. 700. Nazdar, kámo. Krásný, krásný, krásný. Mám z toho radost, že se takhle daří. Na legendách. No možná z toho bude 200x dokonce. Pokud padne ještě něco. Ale to mám asi velký oči, no. No, hodně megavejs, dobrý symbolek. Aspoň ty desítky, kdyby to byly, a devítky. To je prd. Tak jo. Poslední spin. A bohužel, ale i tak, jsem se 12, ale nekoupili jsme ho. Dej ho, pojď. Yes! Yes, já nevím proč, ale z těch bonusů v závěru streamu mám pokud třeba tak pětinásobnou radost, kámo. Fakticky mi to úplně zlepší náladu ještě o 1000% a my se na to pojďme vrhnout. Let's go. Hodně wildů, hodně retrigů a bude to skvělý. Káčka, ječka nahoře, v pohodě, aspoň něco. Zatím teda se rozehříváme, ale už by uvítal nějakou větší výhru, neříkám nic. Cavalry trick je mega důležitý u téhletý hry, jakože mega mega. Aha no, tak to byla předčasná radost, tak jak blázen, tak to je. Tak jo, poslední 10 toček a jo, nice. Krásná točka za 20, tak tu mám radost, že něco takového padlo, je takhle za větší bet, to je hodně dobrý. Jako 800. Proč ne? Mám radost, že po mega dlouhé době to navýšení jako reálně něco udělalo. Pecka.